Pane předsedo, páni komisaři, k této třetí části balíčku mobility pouze tři konkrétní poznámky. Za prvé, smysluplná elektromobilita je podmíněná využitím elektřiny z obnovitelných zdrojů. Elektromobilita, která využívá elektřinu produkovanou z fosilních zdrojů, řeší jenom lokální problém, a to ještě za cenu velkých ztrát účinnosti způsobených během konverzí a přenosu energie. Za druhé, pokud chceme mluvit o nulových emisích, je třeba brát v úvahu celý produkční řetězec, celou uhlíkovou stopu, včetně výroby, nejenom samotný provoz vozidla. Za třetí, široké využívání energie z obnovitelných zdrojů není možné bez jejího účinného technicky vyspělého ukládání. Musíme podporovat evropské inovátory, omezit únik nových technologií do třetích zemí a rozvíjet celý produkční řetězec baterií. Děkuji v této souvislosti panu místopředsedovi Ševčovičovi za aktivní přístup k této problematice a vítám iniciativu Evropské komise EU Battery Alliance. V Evropském parlamentu se této konkrétní oblasti bude věnovat pracovní skupina Friends of Batteries, kterou jsem inicioval, a já se velice těším na další spolupráci.